Roman Horák pro O2 TV Sport. Romane, dnes 2 body, díky nim jste se dostal do čela kanadského bodování Sparty, ale předpokládám, je to pouze bonus navíc k dnešní výhře. Tak přesně, jak říkáte, hokej je týmová hra, že jo, takže já jsem hlavně rád za to, že jsme vyhráli a ty 2 body jsou jenom bonus. K týře naší obecně bych řekl, že jsme dneska daleko líp brusli než poslední zápasy a i vlastně hra na puku byla daleko lepší, no, proto jsme vlastně ten zápas vyhráli. Povězte, co se dělo na střídačce, když jste inkasovali ten první gol, navíc při vaší přesilovce, protože to vaše vzepětí, to bylo něco neskutečného. No tak samozřejmě, když inkasujete gol ve vlastní přesilovce, tak to moc dobrý není, ale zůstali jsme klidní a v podstatě za pár vteřin jsme vyrovnali, takže dobře pro nás a myslím, že to ukázalo i charakter toho mužstva, že se jednoho golu nesesypem a nakonec jsme i ten zápas dokázali vyhrát. Jak určující bylo právě první dějství? Krom toho, že jste vedli 3-1, tak na střeli to bylo 16-5. Tak jak už jsem zmínil, měli jsme výborný pohyb, hráli jsme dobře s pukem a hlavně jednoduše. A to si myslím, že byl dneska rozdíl v tom zápase. V závěru druhé třetiny tam trochu kypěly emoce. V kabině jste si ordinovali hlavně klid do tého třetího dějství? Tak já myslím, že jsme ten zápas tak nějak kontrolovali. Samozřejmě pár věcí jsme si tam řekli. Tuším, že ke konci druhé třetiny jsme měli nějakou přeslovku, která nám moc nevyšla, tak jsme si to tam malinko vyříkali a to tak prostě bývá. Poprvé od konce září jste vyhráli 2. zápas v řadě. Růst formy? Doufám, že to bude pokračovat, takže jak už jsem tady zmínil párkrát, dneska bylo vidět, že jsme měli výborný pohyb a hráli hlavně líp s pukem než ty minulý zápasy, takže to bych chtěl, aby pokračoval. Na závěr k vám, držíte bod na zápas, dneska jste to i trochu vylepšil, dá se to tempo vydržet? Tak, když se všechno sedne, tak určitě se to dá vydržet. A každopádně já jsem tady od týmového úspěchu a samozřejmě se budu snažit pomoct a nějakýma individuálníma podama, ale hlavní je ten tým. Úplně na závěr. České Budějovice jsou týmem, proti kterému se vám nejlépe bodově daří. Je to tím, že zkrátka je to stále doma, nebo znáte každý metr ledu, nebo náhoda? No, tak je to možná trošku takový paradox, protože pro mě vždycky je tady hrozně těžký hrát, že doma kulisa vždycky výborná, je to pořád trošku specifický pro mě. A nevím, vždycky se to nějak tak sejde, že v těch zápasech se mi daří bodovat a samozřejmě jsem za to rád. Romane, děkuji vám za rozhovor.